varoval jsem tě, co bude znamenat selhání. Tvou slabost už nehodlám nadále snášet. Nasadila jsem na ně sledovač. Brzy budeme vědět nejen, kde je Kenobi, ale i ta stezka. Zdá se, že jsem tě podcenil. Ale můj pane, základna byla téměř zničena. Záleží jen na Kenobi. Chyby nelze odpouštět. Seš si jistá, že je ten sledovač u něj? Ano, pane. Nespustí z něj oči.